Léta tu mí. Důležitá, řekl bych, důležitý impuls pro Brešťů, ale podívejme se na tohle. Tohle byl buzzer beater na konci třetí čtvrtiny. Šílená trojka, kterou dal Lundberg. Chtěl bych to vidět ještě jednou v opakovaném záběru. Určitě uvidíme, Davide, i Fe Lundberg. S ním mají své zkušenosti opravdu strašně složité. Konečně jsem se dočkal. Tak to bylo neuvěřitelně.